Po delší době jsme v ředitelně základní školy Karla Jeřábka v Roudnici nad Labem. Dnes z jednou speciálního důvodu. Tato škola je zapojena v letošním školním roce do mnoha projektů. A my si budeme povídat o těch nejvýznamnějších. Jaké to jsou, paní ředitelko? Dobrý den. Tak my jsme zapojeni skutečně do většího množství projektů. Já bych zmínila asi ten nejvýznamnější Erasmus a potom Opiak. Takže jsme v šablonách jedničkách, tam se zaměřujeme na inovativní vzdělávání. Především, no a potom je to asi náš nejúspěšnější projekt a to je právě Erasmus+. Daří se vám něm? Já si myslím, že se daří. My se velice snažíme a v současném vlastně školním roce 2023-2024 se nám vlastně podaří hned dvě mobility najednou, takže myslím si, že se daří. A jaké to jsou? Tak jestli může paní kolegyně? Letos vysíláme v rámci projektu, no, programu Erasmus+, 13 pedagogických pracovníků na jazykové kurzy do zahraničí, konkrétně to na Maltu, do Irska, Island. Do Španělska, na Island, do Rakouska. A druhá mobilita se týká skupinové mobility žáků a už druhým rokem vlastně letos posíláme, nebo pojedou už tuto neděli, poletí 15 žáků 9. ročníků se 3 pedagogy na Island do základní školy Borgarnes na Islandu. Co tam budou dělat? V čem se budou vzdělávat, zdokonalovat? No, tito žáci vlastně spolupracují se žáky na Islandu v této základní škole a od září pracují na projektu Back to Traditional Cooking, což je zpět k tradičnímu vaření. Letos jsme se zaměřili na vaření, čili tito žáci, výběr těchto žáků, těch 15, vařilo v průběhu půl roku česká jídla. Posílala je pomocí platformy Edwinic na Island a žáci na Islandu tato česká jídla zase vařili u nich, aby si je vyzkoušeli. Naopak, my jsme zase vařili islandská jídla zde ve škole. Tato aktivita je určená žákům 9. tříd. Jak jsem se dozvěděl, máte 3 třídy. Jak jste vybírali? Ano. Jakým způsobem? Tak výběr byl poměrně těžký, protože zájemců bylo velké množství a nemohli jsme všechny děti, které se přihlásily, vlastně vzít sebou na Island. Takže co museli zvládnout? Prokázat znalost anglického jazyka, napsat motivační dopis, protože to není tak úplně jednoduchá záležitost, proč by do toho vlastně projektu chtěli, co od toho projektu očekávají, co mohou tomu projektu přinést a tak podobně. No a potom je to samozřejmě i to, jak děti se chovají, takže to bylo taky důležité kritérium k tomu výběru. A co to přinese vašim žákům? Tak určitě to jsou nová navázaná přátelství se žáky na Islandu, protože už teď si píší prostřednictvím Instagramu. Oni určitě se posouvají, protože velmi se těší na tu mobilitu a samozřejmě poznají úplně jinou kulturu, jiný svět, jinou zemi. Momentálně na Islandu je -3 stupně, čili je tady třeba momentálně zima, ale tak tam už sněží, nebo stále ještě sněží, je tam zima. Poznají, že v 9:30 a v 10 hodin večer se ještě nestmívá a poznají úplně jiný školský systém, protože základní škola na Islandu má trošičku jinou výukovou metodu, učí se tam v tandemu. A naše děti poznají, jak se islandští žáci učí ve škole, co mají k obědu, co dělají odpoledne, jestli někde na farmě ještě nepomáhají rodičům a podobné věci. Takže určitě to obohatí o nesmírné zážitky. A navíc ještě, což je pro nás velkým cílem a takovou motivací, je, že ty děti se vrátí a řeknou vám, my na střední škole se zapojíme do Erasmu, na vysoké škole se taky zapojíme do Erasmu. Takže oni už mají tu zkušenost a hlavně ten rozhled v Erasmu a umějí v tom chodit. Není to pro ně nějak finančně náročné? Přece jenom Island není za rohem? To máte pravdu a Island není ani levná země. Každopádně z programu Erasmus+, ze kterého vlastně čerpáme finanční prostředky, budeme dětem hradit, nebo tím našim žákům hradit celý výjezd. To znamená včetně ubytování, cesty tam a zpět, včetně toho pobytu na Islandu, takže včetně stravování. A myslím si, že to je velice dobře, protože když vybíráme ty děti, tak tady není ten limit, kdo si to může finančně dovolit, ale vlastně tahle aktivita je napízená všem dětem bez ohledu na to, z jakého sociokulturního prostředí vlastně ty děti přicházejí.
Vaše aktivity, aktivity základní školy Karla Jeřábka jsou úspěšné. Ví se o vás v celé České republice. Jste dokonce v publikaci. Ano. Domů zahraniční spolupráce. Co to znamená? Za co jste to dostali? Tak, já se tady velice ráda pochlubím za celou naši školu. My jsme dosáhli obrovského úspěchu, velkého ocenění pro mezinárodní přínos ve vzdělávání a získali jsme právě ocenění v rámci cen DZS, tedy Domu zahraniční spolupráce za rok 2023 a ty ceny byly předávány teď v najaře ve velkém sále České národní banky v Praze za účasti špiček ministerstva školství a i představitelů, kteří se na Erasmu podílejí. Takže pro nás to byl obrovský úspěch a tím tou osobou, která byla oceněna, protože my jsme byli oceněni, nominováni v kategorii jednotlivci vyjíždějící z České republiky, tak tou osobou, která ocenění získala, je právě tady zde paní inženýrka Martina Křížová, která se stala tou šťastnou, protože byla to právě ona, která s tím nápadem přijít a vstoupit do fondu EHP přišla tenkrát tak jako můžu, paní ředitelko, a já jsem za to byla moc ráda, takže jsme se do toho pustili a s tím přišlo i tohle ocenění. Takže za to velké poděkování nejenom paní Martině, ale i celému týmu pedagogů, kteří vlastně do toho vstoupili s námi. Takže děkujeme. Já bych právě ještě určitě doplnila, úžasné, že tu cenu DZS samozřejmě to ocenění jsem dostala já, ale dostala to vlastně naše škola. A nejenom naše škola, ale prakticky ten špičkový tým, který se na tom podílí, protože já koordinuju projekt, koordinátorka na Islandu koordinuje projekt, ale na projektu se podílejí další pedagogové, to znamená ten, kdo vlastně s námi vyjede, ten, kdo učí ty děti, ten, kdo je vede při tom projektu, ten, kdo je vede v rámci e-twinningu, ten, kdo je jazykově připravuje, samozřejmě učitelé angličtiny. Takže celý vlastně tým ekonomického oddělení, které připravuje různé dokumenty, je to spoustu papírování, takže opravdu na tom se podílí celý špičkový tým tady na té škole. A já jsem třeba za to ráda, protože ty lidi potřebujete a bez těch by to prostě nešlo. Dostat se do této publikace ceny za rok 2023 pro pedagoga ze základky, ze základní školy asi není úplně obvyklé. S kým jste soupeřili? Kdo tam byl společně s vámi nominován? Tak já bych rovnou se ujala slova, protože dopady v té nominaci, to byla třeba Masarykova univerzita, byla to Ostravská univerzita. To jsou velké, gigantické organizace, které jsou na obrovské úrovni a bylo tam samozřejmě mnozí další, ale pro nás to bylo něco neuvěřitelného. Šli jsme po červeném koberci s paní kolegyní, viděli jsme, co všechno dokázali, s jakými nápady, inovacemi přicházeli i ostatní. Takže za nás velký úspěch a velké poděkování všem, kteří vlastně zatím stáli, abychom my mohli tohle ocenění dostat. My jsme to zmiňovali na začátku, vzděláváte samozřejmě žáky, ale vzděláváte i své pedagogy. Vy jste to zmiňovala, kam se všude vyráží. Proč se do toho zapojujete? Pomáhá to vám jako ředitelce školy být vzdělané pedagogy? Tak to je náš velký cíl. Náš velký cíl je, my máme vzdělané pedagogy, ale přeci jenom, jak říkal Komenský, nikdy se nepřestaneme učit jako učitelé, pořád se učíme něco nového a my doopravdy se snažíme, ta naše vize školy je těm dětem dát maximum, co můžeme, posunout je dopředu a je potřeba, aby se vlastně s tím posouvali i pedagogové. Nejenom to, že se naučí nebo že získávají nové portfolium ohledně možností v České republice, ale už jenom ten samotný výjezd ven za hranice, setkání se s pedagogy z jiných zemí, náhled na to, jak to dělají někde jinde, přichází nové metody, vyzkouší si zpátky pozici žáka, to není tak úplně jednoduché, protože pedagog je většinou za tou katedrou a ne v té lavici. Takže je to posun v oblasti osobnostní toho jedince, protože si musí všechno zařídit sám, od ubytování, vybrat si školu, letí sám, takže dobře, to není úplně jednoduché. A myslím si, že to přináší
velký rozvoj osobnosti jedince, osobnosti učitele, zároveň to přináší portfolium dalších možností, jak s dětmi pracovat, protože oni si zažívají sami na sobě a převádí to vlastně do praxe. Takže to si myslím, že je obrovské plus a obrovský posun nejenom u toho učitele, ale v celé škole. A jak jste slyšeli, my jsme zavádíme i nové metody, které se jeví jako velmi úspěšné a už se dneska stávají běžnou součástí školního vzdělávacího programu. Takže je to velký posun vpřed. Takže já doufám, že až se vrátíte z Islandu, že nám povíte, co je tam nového a jak se tam žákům ze základní školy Karla Jeřábka vedlo. Určitě děkujeme. Také velké poděkování.